Jo. Amálka byla před chvílí hodně blízko. Co? Ale neřeknu kdy. Co? Kolik jich máte dohromady už? Tak to máte polovinu, 3 ze 6. Dobrý? Ještě. Jsou někdy, kam nedošáhneme? Došáhneš tam určitě. No, tak to je dobrý. To je super. Počkej, kde jste našli všude? Kde ještě jsou? No ne, to já nejdu za hadíkama. Já tak jenom... Já už si sám nepamatuju, kde všude jsou. Tady je binec. Kdybych byla Kája, kam bych to dala? Ano, kdybych byla Kája, kam bych ty hadíky dala. Pane bože, tady jaký probíhá. Nedala to fotko? Myslím, že už jako lidi v chatu jsou trošku... Protože vědí, kde jsou. Ne. To fakt? Minimálně o jedněch, jo. Co? Co? Že kde jsou molekýma? Jsou vědět? Jo, dobré čty, jo. Vědět, jsou dobré čty. Jo, jaký máš? Zbývají 2. Ještě zbývají 2. Pane bože. No tak ale já už ho nenajdu. Kájo, kde jsou teďka? Někde. Já nevím, kde jste je našli, že tam máte v lednici jste našli, koukám. Jo. I tady ty. Tam ty, teď no tady... A tady ty. Byly tady. OK, no tak jsou... A já jsem měla tady ty v těch kostkách. OK, A moje, ty dobře, tak jo. Tak jsou v oblečení? ne, tam oblečení je potřeba spíš uklidit, než ještě víc rozhrabat. Protože To je v hračkách. v oblečení trošku vzniknul menší binec tady. Hračky. To je jaký telefon. To je tvůj trička? Jo. Kámo, jsou někde v hračkách? No tak jsou nikde, prostě někde tady jsou. Dej nám nějakou nápovědu. Nějakou madranku. To vůbec nevím, že tady máme tohle tričko. Teďka nejblíž, zastavte se, kdo teďka nejblíž? To má ještě vysačku, to nikdo neměl na natáčení tohle. Kájo, No. kdo je teďka nejblíž? Já nevím. Asi možná Anet, ale možná od jedních jste všechny docela dost daleko teda určitě. Co se hledá? No tam je binec, ano, to je binec tady těch 4. Co se hledá? Hledají se MK ovocní hadíci, který zbyli z natáčení a holky je chtějí sníst, ale musí je napřed najít, protože jsem je schoval. Jo, jako. Hele ho. Z jakýho je tohleto videa? Ježiš, tam to není. Je, protože to je Sky videa. Vlastně. Kájo, dej nám nějakou hádanku na místo, kde jsou ty hadice. Já nevím. Zkuste se zeptat Verči. Verči? Mhm. Jo. Ještě jedny. A ty jsou kde? Na koberci modrým. Fakt? Pomyslím teda. Já teďka přemýšlím, jako reálně kde jsou, teda kam jsem je dal. Jo, už vím. Koberec, jo, koberec. Tam se Kája koukala. Oblečení to prý není, holky. Ale taška.
Tak blízko, ale tak daleko. Ježiš, co ty tam děláš? Tady se Vanda. Počkej, a že co, Kájo? Co něco říká? Jsou blízko, ale tak daleko. Ne, vy, že jste takto. No. Kájo! Napovídej nám! Prosím, aspoň jednu nápovědu. Kdo je prostě teď nejvíc? Řekni. Teď je nejblíž asi Amálka. Mamě! Co? Kde byly na koberci? Cože? Kájo, ale ty si říkáš, že jsou na koberci. Jakože jsou tam, kde je kobe... Na modrý plocha. Nele. To je jako minulé. Prosím, Má někdo víc než 2? Ne. Já mám jedny. Kolik? Jedny. Já chci ten. Díky. Vexel. Mám vybranou nada. Jaký máš? Mám jahody. Já mám 2 nejlepší, protože jsem change last za jahody. Tak jo. Holky, jdeme na to udělat něco s tou knížkou teda, jo? Tady jsme, no dejte si je, tak si dejte teď jedny a... Takhle, kdo řekl tohleto? Před spaním si čtu tak 10 stran a pak usnu a kniha mi spadne na hlavu. To jsem já. Ano. To je doteď. To je doteď, jo? Super. Jaký by byl ideální dárek od kluka? Požádání o ruku. Ne, dělám si srandu. Plišák nebo kytička, nějaké překvapení, co vymyslí sám. Anetka. Podle mě. To nejsem já. Co? Já se teda pamatuju. Jo, řekla jsi to ty? Řekla jsi to ty? Bože. A seš tady to na ilustraci s klukem v kině. No to je. Uko. OK, jdem na to, jo. Umejte si ruce teda potom, co tam máš za kartičku? Lemura. Lemura. No prase. Já prosím. Kaděl vede cesta přes džunglu. No, tak jo. Garl týmem. Počkejte, já jsem na něco zapomněl. Neuděláme tu knížku a ještě něco jsem chtěl. Ty puclíky. Máš pravdu. No tak jo. Tak jo. Můžu si říct svoji knížku? Míšem? Ne. Až potom. Ne, dokud to nedotočíme, tak si je neberte, protože pak s váma nebude řeč už. Pak se začtete do knížky a to. to. Něco Míša. Míša, Mišulka, někdo tady píše. No. Co se mnou? No nic, jenom tady někdo psal, že tam jako seš. Už řeknu, prosím. Na co? Amelka má vždycky pravdu. Co? Jo, jako Prosím, že to psal někdo, kdo vůbec Kájo, neví. Kdo vůbec neví. To je moje fanpage, milovaná. No. Ty máš i nějaký nemilovaný? Love you. Mám tě ráda. Mám všechny ráda. Přísloví. Když voní Amálka, voní celý svět. Ano. Cože? Kájo. Tak to zní jako blbost. To zní jako totální blbost. Já tady mám taky napsaný. Amálka voní celý svět. Já tu mám taky napsaný nějaký to. Taky nějaký moudra. A my paselami, Dorian a Nelly. Co je? Radši běhne, než dostane. Ne, neubližovat. Žádný fyzický násilí tady. Ne, víš jak? Ne, pasáka. Kam jdeš? Dobrý, hele, jdem na to. Dojedli jste hadíky, jdem na to. Adie. Laura má šelenku teďka. Adios. Yeah. Prosím tě, tohle je věc, kterou jsme... Ano, tak. To jsme používali teďka u Káji videa jako to umělý... Hola chicos.
Řekni Myšce, že je nejlepší. Děkuju. Neřeknu. Miluju vás. I ty, co mě začmáral, že to není pravda. Řekni všem mým fanpageům, že jsou nejlepší na světě a že strašně moc milujou. Jo, Oni to slyšeli asi teď. taky jste úplně nejlepší. Ale tak čau, my jdeme natočit ještě jeden short.